V dnešním díle Pirátských životů se podíváme na pirátku, které dlužil Jack loďku. Nejedná se samozřejmě o nikoho jiného než o Anna Mariu, takže nezapomeňte na odběr a můžeme jít na to. Anna Maria byla nejmladší z pěti sester. Spolu s jejich matkou měli rodinný podnik, který se ale nezaměřoval na legální obchodování. Jejich pašerácký biznis měl sídlo v Port Royal a rodina vlastnila pět lodí a sklad, který se nacházel v ulici ovládanou gangem zvaný Reinok. Tento gang byl ale s rodinou spřátelen a sklad tak byl pod jejich ochranou. Na svou první samostatnou pašeráckou misi se vydala Anna Maria v loďce Jolly Moon. S tou se však moc daleko nedostala, protože ji ukradl Jack Sparrow. Teda abychom byli přesní. Půjčil bez dovolení. Anna Mariina rodina si nemohla dovolit náhradu za Jolly Moon a Anna Maria tak po Jackovi chtěla, aby jí splatil jeho dluh. Šance se pak naskytla v Tortuze, kde spolu s Joshimim Gibsem Jack nabíral posádku na Interceptor, který před nedávnem ukradli královskému námořnictvu. Když Jack procházel řadu s piráty, tak měla Anna Maria zakrytý obličej, aby Jack nepoznal. Když pak dostala otázku, proč by ji měl Jack vzít do posádky a pokusil se jí Jack sundat klobouk, tak dostal facku. Poté nastala hádka a Jack objasnil Willovi Turnerovi, že tahle facka už byla zasloužená. Protože Jack taky věděl, že Anna Maria je dobrý námořník a potřebuje ji na lodi, tak na Willův návrh slíbil, že jí dá Interceptor a nová posádka tak mohla vyplout na Isla de Muerta pro černou perlu. Anna Maria! No a tuhle jsi taky nezasloužil? Tuhle jsem si zasloužil. Anna Maria se nakonec ke kormidlu perly dostala, a to když byl Jack zajat prokletou posádkou Hectora Barbossy. Kapitánkou však moc dlouho nebyla, protože Interceptor začala pronásledovat Perla a když ho dohnala, tak byl po nedlouhém souboji Interceptor zničen. Anna Maria se tak i s celým zbytkem posádky dostala do zajetí na Perle. Celý je však brzo osvobodila Elizabeth, která si myslela, že jí pomůžou s osvobozením Villa. Protože Jack ale pořád dlužil loď, tak si bývalá posádka Interceptoru zabrala černou perlu a vydala se pryč od ostrova. Anna Maria pak po nějaké době navedla perlu do Port Royal, kde se konala Jackova poprava. S pomocí Villa Turnera se pak Jackovi povedlo uniknout a dostat se na perlu, kde mu Anna Maria předala kormidlo a pozici kapitána. Kapitáne Sparrowe. Černá perla je vaše. Náskok, který Jackovi James Norrington dal, ale nestačil na to, aby piráti opustili Jamajku a unikli. Anna Maria se 3 dny po záchraně Jacka připojila k němu, Gibsovi a Martimu na túře do návětrných jeskyní přes džungle Jamajky. Toto místo mělo být posednuté a chráněné magií, ale i přes vzrůstající znepokojení posádky Jack pokračoval dál. Když konečně dorazili piráti k jeskyni, tak je čekalo nemilé překvapení. Skupinka kostlivců, která při jejich příchodu ožila. Jack si ale všiml, že vysvětlení tohoto jevu je daleko banálnější, než by se mohlo zdát, protože kostlivce ovládali jako loutky bývalí uniklí otroci vedení ženou, která se jmenovala Muti. Jack od ní chtěl mapu a tu poté, co spolu s posádkou pomohl ubránit jejich osadu, i dostal a mohli se tak vydat dál. Další zastávkou bylo Port Royal, kde se ale posádka ocitla nedobrovolně. Noc se rozhodli strávit v sídle pašeráckého biznisu rodiny Anna Marie. Nápad půjčit si od rodiny další loďku byl zavržen hned poté, co se sestry Anna Marie dozvěděli o Jackovi, kterého nechtěli po jeho minulé krádeži ani vidět. Anna Marie ale je i matku přesvědčila, že Jacka musí nechat naživu, aby jim mohl dát náhradu za Jolly Moon. Pobyt zde dál poklidný ale nebyl, protože se Reinočí gang rozpadl na dva menší a peníze za hlídání pašeráckého skladu dostal jen jeden z nich. Ten druhý se jich samozřejmě domáhal a tak vypukl souboj, který si Jack nemohl nechat uniknout. Posádka se začala naloďovat na půjčenou loďku a Jack se mezi tím pokoušel poštvat oba gengy proti sobě. To se mu nakonec povedlo, ale s posádkou nevyplul, protože ta využila umělé exploze rumu a vyplula podle mapy, kterou dostali. Anna Maria se s posádkou účastnila jedné bitvy a pak se jí také povedlo najít Jacka Sparrowa, kterého v Tortuze pronásledoval James Norrington se svými muži. Jeho příchodu využil Jack, který v ten moment zmizel, ale pro Anna Mariu se později vrátil a dostal se s ní na perlu. Tam znovu ukázala Anna Maria své schopnosti při souboji s posádkou Hectora Barbossy. Při té dokonce i Jackovi zachránila život. Po tomto souboji byla Anna Maria přítomna zničení lodi Jamesa Norringtona v hurikánu Tripoli, ale co se s ní stalo dál, nevíme. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte kliknout na like a na závěr si dáme ještě jednu malou zajímavost. Asi všichni si pamatují překvapené výrazy posádky, když ním přišel z chatrčety dal mi Hector Barbossa, aby vedl výpravu na konec světa. Překvapení herců je ale skutečné, protože si všichni mysleli, že k ním po schodech sejde právě Anna Maria. Tak povězte mi, co pak se přihodilo s mojí lodí?